Choqué ñauque, onque tonque, se va a sellar ya. Ah, pero muchas cosas. Brachins Casmis. Brachins Casmis vynikají čena. Teda mám zičingu. Stále mám zičingu. Ceremony. Hogwarts se ga ceny, ale ceremony. Kuzno hůku. Takže jsem to viděl, lidi budu jíst, zajtěci vajíčka, čokoláda plná vajíčního likeru, takže jdeme na to, jdeme na to. Už takhle co vypadá. Já jsem si sebe jedno vajíčko. Já se to vajíčko jdu sníst. První vajíčko vážně nekladu. Já pís. Co jsou tady ty asi pomalý? Co jsou celý, no? Co jsou tady fajn? Dobrý. Co si paní, ty mamon jako, je to vajíčka.
A zkusím jednu vajíčku a zkusím špičku. Uvidíme, co se stane. To je tak, co vajíčko. Můžeme tak vytéká. Já, víte. Další vejce. Je, mám si děkovat. Ještě nějaký bonion. Peace.
inteligente lì, una intelligente. Mi dice che la pace si mette in pressione, commentare, like, ormai ragazzi siamo sempre lo vicino sommigliare a te, estremamente, ci saluto, subscribe,